Oganesian. Nějaký arménský blbec. Přijel jsem do naší republiky. Ten, co dělá těm lidem. On z toho točí videa na Hero. Tam má 20 tisíc odběratelů, mladí lidi. A on chodí a nadává starým lidem do komunistických kurev. Veřejně na ulici. Oni na něj zavolají policajti a policajti tam stojí jak íčka. A on před policajtem nadává ženský ty kurvo. A nic. Když tam pak vlítne někdo a dá mu do držky, tak ho zavřou. A to jste tam policajti. Já vím, že máte kamery. Vím to. Když to bylo tak, vole, že takovýhle frajera vzali, vole, dali mu masírku, vole, udělali to párkrát, on přestal. A vy se na to koukáte? Stojí před váma? Zastupitel nějaký moravský obce nebo starosta, nebo co to je za debila? Co s ním chodí, ten fanatik? Ať to zkusí na mě. Já mu dám pěstí. Ať mi řekne, že jsem čurák, nebo ať přede mnou nadává nějaký starý ženský. Dám mu pěstí, ať to stojí, co to stojí. Co mi uděláte? Zavřete mě. Kolik dostanu? Půl roku za toho debila? Dobrý. Pravidelná strava, spousta kamarádů a hodina vycházky, ty vole. Za mě možná lepší než venku. A on na tom vydělává peníze. 20 tisíc, platba je nějakých 135 korun, nevím, kolik z toho dostane, no tak asi ho oholej, takže 70 korun krát 20 tisíc. Měsíčně. A on si hraje na policajty. On přelepí člověku známku na autě. Veme lepenku, nalepí tam lepenku, aby nebylo vidět číslo, nebo aby z toho bylo jiný číslo, a pak jede za tím autem a zavolá na ně policajty. Co si myslíte, že se stalo? Policajti dali toho řidiče na řešení. Nezlobte se na mě, páni policajti. Ale tohle bych za A s tím řidičem dořešil domluvou. Tu možnost máte. Řekl bych, pane řidič, sundejte si to. Já vám domlouvám, abyste si pravidelně kontroloval auto. A toho debila bych rázně upozornil, ať přestane. Na té pásce, když to vemu do důsledku, tak tam musí být otisk prstů. Já vím, že to nikdo nebude řešit, že nepojedou technici a nebudou brát otisk prstů. Vím to. Ale kdyby se chtělo to zjistit, tak se to zjistí. Notabene ten dotyčný to říkal. Prosím vás, to mi přelepil tamhle ten a pak mě zavolal. My musíme řešit přestupek. Tak co to je? Takovejhle odsaz, který se chová jak debil a je normálně na facky, no možná i na granáty, jak se říká, tak bude prudit lidi, starý lidi, kteří chtějí věřit na svoje Československo. Jo, dobře, nevyznám se v tom, byly tam nějaký problémy v paragrafech, tohle z toho, je to jedno, jestli je to Československo nebo to, já jsem byl proti rozdělení. Ale oni tomu věří, jezdí se tamhle scházet, nikomu neškodějí a on tam do nich šije. A samozřejmě, jsem tady, vole, přijďte mladý, vole, bum, a už tam má okolo sebe 20 mláďat. Jo, to je borec, ty vole, ten jim to nandal. Co to je za borce? Kokota, ne borec. Já říkám, ježišmajera, ty vole, Oganesia, nepřijeď. Vem si ty svoje kamery, vole, nadej si jich na sebe 50 a řekni mi, že jsem skurvysyn. A uvidíš, co bude. Cokoliv tam vemu, narvu ti to do držky. Přijď. Úcta ke stáří
Já vím, když já jsem byl 20letý nebo 16letý, tak to naši říkali taky starší, vole, vy nemáte co. A furt je to dokola, vždycky budou držkovat ty starší generace. Ale bohužel já to vidím. Já to normálně vidím. A to já nepřijdu moc mezi lidi. A i tak se s tím setkám. Já jsem bydlel v tom chráněném bydlení na Lipovce, což je Praha 1, 6 let zpátky. A byl jsem šťastný, že jsem se odstěhoval na vesnici. Šťastný.